Takže čau, vítáme vás u dnešního videa. Já jsem Jára, tady je Michal a tohle je náš kámoš Dan. A ukážu vám, jak se jezdí tady s tím. Takhle půjdu dál. Jak bude je rychle a zběsile, způsob na rychle a zběsile. Bude to šílení a napalíme do zdi? Ne. No, Ne. nebudem to riskovat. Dobře, tak oni začnou, jo? 3, 2. Od toho ne. No, jděte tam, ne? Tak. Stopni tady jako malý pauzu. Můžete už odtamtať. To jsou šílenci, hele. To jsou fakt šílenci tohle. Sledujte na ně. 3, 2, 1, teď! A už jedou. Už jedou. Už jedou. Už jedou. Už jedou. Už jedou. Rychle a zběsile. Jak můžete vidět, šílenci jdou na svět. Už jedou. Už jedou. Dobrý. Takže tady tím zakončíme, my bychom se s vámi loučili. Tady byl volně, kdyby něco, tak tady byl volně ten. Tady byl, jak jsme si ho vypůjčili. Takže tady tím se s vámi loučíme a čau. Čau kluci. Nazar.